Zdravím vás. Krásný výhled, jaký vidíte právě za mnou, může být váš. Nacházíme se v Uherčicích u Ústopečí a dnes si představíme krásný rodinný dům o dispozici 4+1 s prostornou garáží, zahradou a tímto krásným výhledem do okolí. Částečně řadový rodinný dům o celkové podlahové ploše 200 metrů čtverečních s vyvýšeným přízemím, suterénem a podkrovní částí se nachází na konci ulice v klidné části obce. Hlavním vchodem do domu vstoupíme do přízemí, ve kterém se nachází všechny 4 obytné pokoje. Kuchyně s prostornou jídelnou, koupelna a toaleta. Z největší v tuto chvíli obývací místnosti vstoupíme i na terasu s jedinečným výhledem a vstupem na zahradu. Ze vstupní chodby v přízemí je možné sejít do suterénu. Zde se nachází několik místností, které lze využít například pro dílnu, technickou místnost, spíš a hlavně pro místo pro uskladnění sezónních věcí. Do poslední části domu, podkroví, se opět dostaneme z přízemí přes vstupní chodbu. Velkou výhodou domu je právě tato část, která nabízí možnost vybudování podkrovního bydlení bez nutné nástavby střechy. Zahrada s výměrou přes 350 metrů čtverečních nabídne prostor pro odpočinek, relaxaci nebo možnost pěstování ovoce a zeleniny. Vlastní studna a nádrž na dešťovou vodu zde také nechybí. Dům byl stavěný na přelomu 90. let a kolaudace proběhla v průběhu roku 1997. Zateplení celého domu proběhlo v roce 2015. O vytápění se stará plynový kotel a ohřev vody zajišťuje elektrický boiler. Dům je napojený na obecní vodovod, plyn a kanalizaci. Uherčice se nachází necelých 30 km na jih od Brna a přibližně 8 km od města Hustopeče. Obec jako taková má přes 1000 obyvatel, je aktivní a vyhledávanou lokalitou nejen pro mladé rodiny. V obci se nachází mateřská a základní škola, 2 obchody, pošta, ekodvůr, knihovna a dokonce i jízdárna pro koně. Veškerá ostatní občanská vybavenost jako nemocnice, lékárna, supermarkety a mnoho dalšího pak v nedalekých Hustopečích. V obci je také možnost využít obecní sportovní halu s příjemným posezením u dobrého burgeru a piva, případně navštívit místní vinné sklípky nebo nové hřiště pro děti. Výhodou obce je výborná dostupnost do Brna, ať už po dálnici D2 nebo vlakovým spojením z nedalekých Vranovic s pomocí autobusového spojení IDS, případně i pro sportovce cyklostezkou vedoucí až do Brna. Pokud se vám nabídka líbí a hledáte dům, kde stačí jen bydlet a je v dobrém dojezdu do Brna, ozvěte se mi a domluvte si termín prohlídkového dne ještě dnes. Těším se tu na vás.